než se tak stane, než odstartujeme v 17 hodin první mašeři, tak my si tady řekneme něco, co je pro nás strašně důležitý, a to je to, že ty vlajky za náma značí, z jakých zemí přicházejí mašeři sem, zde do České republiky, sem do tohoto prostoru nad Jedlovou, kde to je, myslím si, že krásné místo, a my jsme za to rádi, že tady aspoň trošičku toho sněhu máme a že můžeme společně se všema s vámi uvítat první mašery, které tady budou 17 hodin. Zase, než se tak stane, musím říct velmi důležitou věc, která je důležitá pro celý ročník, což je 26. ročník Šediváčkového longu. A to jsou sponzoři, kteří nám zaštiťují to, aby jsme mohli společně s organizátorama všechno připravit, aby všechno bylo to v nejlepším pořádku a samozřejmě, aby se vůbec tyto závody mohly konat. Takže mi dovolte takovou vsuvku, kterou teda tady teďka řeknu. Rozevřu si své nástroje, kde mám napsáno, kdo všechno se zúčastnil toho, aby podpořil tuto nádhernou událost. Chtěl bych poděkovat vinařství Vrátil, vinařství Rusnákovi, Jazd SRO, Toj, Matrix Autocentrum Škoda, což jste viděli tam při vstupu, takže kdo budete chtět, tak se samozřejmě můžete pak domluvit a auto si koupit, to dneska není problém. Ski centrum Deštné, chata Jedlová, a co se týká chaty Jedlové, kdo neokusil jídlo v chatě Jedlové, jako by nebyl. Přátelé, až budete chtět a mít čas, určitě navštivte tuto chatu a zkuste si dát něco dobrého na zub, protože ta kuchyň, která je úžasná. Měl jsem tu možnost. Pak chata Bedřich.